to nám pomáhá k tomu, abychom si splnili svá přání. Tak jako já si teďka plním jedno z mých přání, které dlouhodobě bylo žít u moře. A vy, kdo trošku znáte můj příběh, tak víte, že se to mě a mé rodině v polovině října 2020 splnilo. A my už teď trávíme čtvrtou zimu na Malorce. To je i proč můžu teďka v ruce držet pádlo od paddleboardu, a kde jsem před chvilkou ještě jezdila na téhle hladině. Jaký jsou ty principy pro to, aby se nám plnily naše přání? Pochopitelně za prvé potřebujeme si dobře vybrat. Potřebujeme si vybrat něco, co skutečně rezonuje s náma, co je blízké našemu srdci. Nefungují úplně přání typu takhle se to dělá ve společnosti, nebo takhle to po mně chtěli rodiče, i když spoustu takových přání v životě mnohdy máme, aniž bychom si toho všimli. Další, co je důležité, je, že se spojíme s tím, že už se to stalo, že to, po čem toužíme, už žijeme. Potřebujeme mít co nejživější zážitek toho, že už se to děje. A to znamená, že to na sebe potřebujeme i hrát. Ale my si tomu můžeme pomoct. Například, když chceme žít v nějakém domě, tak si do takového nebo podobného domu můžeme zajet na zkoušku na pár dní, pronajmout si Airbnb a zažít si, jaké to je, když žiju v místě, které je blízké mému srdci. Když to nebude ten identický dům, tak to může být něco podobného. Zkrátka si to jdeme zažít a tím si pomáháme. Plus využíváme naší představivost. Další, třetí věc, na kterou chci upozornit a kterou je důležité nezanedbat, je dávat pozor na svá vnitřní přesvědčení. Protože pokud moje vnitřní přesvědčení říká, na to nemáš, to nedáš, to nezvládneš, tak tím obrovským způsobem oslabujeme naši schopnost manifestovat to, po čem v životě toužíme. Tenhle vnitřní hlas je vysoce emocionální a má velkou sílu. Proto potřebujeme naše vnitřní limitující přesvědčení objevit a i díky tomu postupně oslabit a začít přemýšlet nad tím, jaké by to bylo, kdybych nevěřila tomu, co mi můj vnitřní hlas napovídá. Někdy tahle otázka nám pomůže v sobě najít svobodu a prostor zažívat věci novým způsobem. Tak to jsou tři z principů, které jsou velmi důležité pro manifestaci našich snů a přání. Já budu moc ráda, když se podělíš do komentářů, jaké máš zkušenosti ty. A pro ty z vás, kdo chcete jít dál a chcete si naplnit své sny a cíle, tak vás srdečně zvu do svého kurzu Jak žít své sny, kde přesně na toto svítíme. Co si přát, co je blízké našemu srdci, na čem nám skutečně záleží, jak oslabit limitující přesvědčení, jak naplnit sebe v různých oblastech našeho života, protože náš život má mnoho aspektů, a jak toto podpořit díky té vnitřní práci, mindsetu i takové, řekněme, magické části manifestace, ale současně i díky praktickým krokům, které nás k našim snům a přáním co nejdříve zavedou.